A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho dalšího hosta, kterým je pan profesor Jan Dvořáček. Profesor Jan Dvořáček je emeritní přednosta urologické kliniky Všeobecné fakultní nemocnice a první lékařské kliniky Univerzity Karlovy v Praze. Náš nestor urologie a je to také můj ošetřující lékař, čili já jsem ve střetu zájmu. Ale slaví 75-leté výročí a my vám upřímně gratulujeme. Děkuji. O to víc nás těší, že ale svoje jubileum oslavujete v plné aktivní práci, nebo stále pracujete jako lékař, já o tom sám vím, protože k vám chodím na ty povinné kontroly. No ale když jste tady, tak k jednomu bych to využil. Nepřetržitě poslouchám, nejen řadu let, a teď se to ještě zintenzivnilo, co s tím zdravotnictvím peníze, a že teda peníze, jsem pochopil, dostává. Pojišťovna je rozděluje šéfům nemocnic a šéfové nemocnic nebo manažeři, nebo kdo to rozdělují potom v rámci té nemocnice a že záleží na nich, jak hospodaří, ale že se přidají platy sestrám teda, nebo zvýšejí platy sestrám, to se nějak musí takhle, jo. Ale tak kde je ten problém, s kterým se teďko tak zápasí, že se zvedají platy sestrám, protože říkají, že doktoři některý už mají dost. A druhá věc je, že do zdravotnictví jde plno peněz, ale že se neví přesně jak a kam, tak jak to, pane profesore, je? No, některý doktoři mají dost hlavně trpělivosti už. Jo. Ale ona, ta situace je naprosto jednoduchá. Vy jistě víte, že máme tady u nás extra kategorii profesionální, to jsou soudci a státní zástupci, kteří prostě, když nedostanou to, co mají, tak to dají k soudu a sami si to schválí. Je to hodně nemravný, ale je to normální. Zatímco my a třeba učitelé určitě nejsme společensky na tom hůře nebo pro společnost méně důležitější než oni. Pokud se týče peněz do zdravotnictví, no, tak tam je velký problém v tom, že zdravotnictví je finančně velmi náročné. No. A že neexistuje například na světě stát, kde by zdravotnictví fungovalo. Kdybych věděl, jak to má fungovat, bych určitě dostal Nobelovu cenu. A pokud se týče těch platů, tak u nás pořád přetrvává taková ta domněnka, že prostě doktor, když si koupí auto nebo si postaví barák, tak to zbuzuje jaksi pozornost, ale negativní pozornost. Teď jsme se dostali do situace, že Evropská unie zavedla to, že přesčasové hodiny jsou limitované, je to asi za rok 416 hodin. Tím pádem všechny země Evropské unie zjistily, že mají málo doktorů. No, a tím, že se nemůžou dělat ty přesčasy. No tím, že ano, že se nemůžou dělat ty předčasy. No a tak ty takový ty bohatší nabídli místa těm státům, kde ty doktoři nejsou tak vážený a tak zaplacený. No a tím se nám stalo, že nám odcházejí lékaři, ale i sestry. A kolik nám odejde teda lékařů? No, říká se, že pokud se týče mediků nebo čerstvých absolventů, takže to je 1/5, 20%, 20%? Což je hodně. Znáš, ještě mě řekněte jednu věc. Pane profesore, já vidím každou chvíli v televizi reklama, jednak pořád je ta reklama na tu potenci, to mě zaujalo, že to je i během dětských pořadů už, myslím. Tam objeví ten chlap celý červený s tou ženskou, ona říká, jdeme na to. Já jsem se pak doma ptal, na co jdou, ale může to mít takový efekt, tyhle ty přípravky? Ne, všechny přípravky, které jsou reklamované v televizi nebo v médiích, jsou jenom jako potravinové doplňky. Léky se nesmí reklamovat. Ale efekt toho, jako, tak neškodí to, ne? Ano, to je přesně jako toto, já jsem vám přines dárek. Vy berete dárky, tak to je ano, urologický čaj. Někdy pomůže, ale hlavně neškodí. Hlavně neškodí. Děkuju vám uctivě, pane doktore, ale ne, tak to jsem si říkal, tak oni inzerujou konec starostí, konec trablů,
Tak jsem si říkal, proč se chodí na operaci s prostatou, když stačí užívat tyhle ty tablety. Ano. U nás prostě média fungují jednak touhletou nesprávnou reklamou a jednak to, že hledají hlavně senzace, neříkají podstatné věci. U nás lidi vědí, jak se transplantuje srdce, nebo obličej teďko, nebo jak se rozdělují siamský dvojčata, ale když má někdo krev v moči nebo ve stolici, tak to neví, že má jít hnedka k doktorovi. No tak on to třeba ví, ale bojí se taky, že? No tak někdy se bojí, ale já myslím, že to je z velké části neznalost. Neznalost. No a z těch moderních poznatků třeba, my už jsme to myslím probírali, když jste tady byl posledně, že škodí cyklistika někdy, že jo? To jste říkal, že ano, s tím protože máte... to sedlo u nás jako z urologického hlediska traumatizuje nebo zraňuje močovou trubici při těch nárazech. A kdybych měl jako široký sedlo? No... Tak byste ale asi... No vypadám jako kretén, ale... ale užil byste si to. Já bych říkal, ale čurybrk, hele. Jedu jako sedlák, ano, ale... Ano. No ne, tak oni jsou celý vypasovaný. Jak jsou vypasovaný, neškodí to taky? Jak jsou celý takový, mají takový ty kalhoty? To myslím hnusný. Ani ne, ale špatně se jim potom čůrá. Močí, pozor, bude to vypípané. Močí, jo. Jak to, proč se jim špatně močí? No, protože vznikne z toho močová, zúžení na močový trubice. A... Z těch kalhot, jo? Ne z těch kalhot, hlavně z toho sedla. Jo, z toho sedla. Z sedla. No a potom samozřejmě tam je otázka hygieny, takový nějaký vlček občas a tak dále, tak dále. Jsi to řekl něžně vlček, jo? A ještě řekněte, ono se pořád probírá vždycky u mužů prostata jenom a tak. A co teda je takový základní, co byste doporučil, muži, bude se všechna lékařská péče, všechno věnuje hlavně ženám, pro zdravý urologický život muže. No tak zaprvé by každý urolog, každý muž po 50 by měl mít svého mužského nebo pánského gynekologa, to je urolog. Od 50 let to máte, to máte štěstí. Ale počkej, to mě nezajímá i před 50, co má dělat? No, před 50 je to... To je různý. Zaprvé by měl, dneska se zdůrazňuje ten pitný režim. Že? No. To znamená, aby lidi dostatečně pili. Je to dost složitý, poněvadž když pracujete nebo jste v nějakým teplým prostředí, nebo tak má se potíte a ta spotřeba těch tekutin je velká, aby se vytvořilo dostatečné množství moči. Já vždycky pacientům říkám, když se mě ptají, kolik mám vypít, já říkám, tak se občas koukněte do mísy, a moč normálně je bez barva. Jakmile má nějaký odstín žluté barvy, tak to znamená, že je koncentrovaná, pijete málo, musíte přidat. A potom je další takový nešvar, to vidíte dneska u mladých, oni mají ty flašky, že jo, v metru ano. A tak dále. Oni pijou strašně moc toho najednou. Chce to prostě jako po lůčkách napít se třeba jednu za čtvrt hodiny nebo za půl hodiny a to a ne najednou. A hlavně ne sladký, jo, takový ty, potom máme dobře, ty boubelky a tak dále. A co ještě má teda chlap dělat pro zdravý urologický dělat? No, měl by se sledovat, jo, tak třeba, jako by si ženy měly vyšetřovat prs, což asi pravděpodobně dělají, pojď se oblíkají denně. A stejně tak mužský se nasouvají do těch sliků nebo do toho, tak šáhnout a vidím, jestli tam něco nemám, protože třeba nádory varlete jsou prakticky dneska 100% vyléčitelný, pokud se najdou v začátku. No, a někteří prostě tam chodí, nejdřív mají třeba radost toho, že jak si se daří, ale potom zjistí, že to není úplně všechno v pořádku, tak jdou k urologovi a jdou třeba za půl roku, kdy už mají metastázy a kdy už je to všechno problém. Takže vyšetřit, vyšetřit. Já jsem antikuřák, že jo, nebo boj proti kuřáctví, prostě nekouřit, poněvadž třeba rakovina močového měchýře je 5x častější asi u kuřáků. No, pokud se týče, ten pitný režim má význam na takovýto klasický naše onemocnění, to jsou močový kameny, že? Čili tam to je prevence, čím moč je zředěnější. A pivo třeba je na to dobrý? No, určitě, jenomže pivo zase není dobrý na to, že prostě po něm tloustnem je kalorický, ale když má třeba pacient zaseknutý kámen v močovodu, tak mu doporučím, pokud nemá bolesti, aby pil, aby to prostě ten kámen odvedlo pryč. Ale tak v tom případě pivo je dobrý, protože zkuste vypít 2 litry nebo 3 litry nějaký jiný tekutiny než piva. Je to špatný. No to nejde, no to opravdu ne. To ne, to je lepší menší urologický záchvat.
No, ale tak a na druhou stranu ta medicína se v tom vyvíjí, že jo, ty úspěchy v boji proti těm rakovinovým věcem jsou docela velký dneska už proti dřívějšku. Určitě jsou. Podívejte se, my máme od roku 89 se prodloužila délka života u nás o 10 let. Hmm. To je obrovský pokrok. Tam samozřejmě je ten lidský faktor, tady je ta vysoká úroveň našeho zdravotnictví, to je tradice, pořád se to přináší. Potom jsou to nové léky, nové technologie. No a máme ještě pořád velké problémy v té osvětě, že prostě lidi často mají problémy, nejdou a přijdou pozdě a to je velká škoda. No, ale my jsme tady částečně osvětu právě proto udělali. No, ano, snažil jsem se. Profesor Jan Dvořáček. Dámy a pánové, to bude pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. Mějte se krásně a teď Marpo nám zaspívá. Marpo! Je to tak všechno dávno, to kde se člověk sám tolik nebojí. A můžeme to zvládnout, akorát se nám rány vůbec nehojí. Co když se body nikdy nespojí, naši v tomhle trojboji, tak mi řekni kudy jít. A jdem po klidu stárnout a přestat řešit, co si myslí naše okolí. Bez cizí pomoci a spoustu emocí, pod rojem poslapa tohle neskončí. A slžem na krku, vůdně jsme rozhodli, slavinou citů totálně bezmoc. Někdo to netuší, jak je to výjimečný, ve vztahu k sobě nikdy tak neteč. Teďko tu sedíme na poli válčení, jak tohle vyřešit osudem zničený. Bez kysíku přežívat s kamenem na plicích, všechny ty cesty skončený. Ať tě tu necvičí, ať tě tu nesudí, nechci si stoupnout. Čeká ruku mysli. A všechny ty křik, děkuje hlasit. Všechny ty šance, tak trochu zabitý. Rány se nehojí, člověk se nebojí. Čas běží rychle. Je to tak všechno dávno, když se člověk sám tolik nebojí. A můžeme to zvládnout, akorát se nám rány vůbec nehojí. Co když se body nikdy nespojí, našli v tomhle trojboji, tak mi řekni kudy jít. A jen po klidu stárnout a přestat řešit, co si myslí naše okolí. Chlapa jak já, šťastný si tak, jaký máš v okolí. My jsme ta rodina křeká kaolin, ženem se životem jak tanky. Hátky tak výbušný jak pole minový, já s novým ránem, my dva jsme hotoví. Myslíš, že dekády jenom tak přebolí a já mám pocit, kdy jsou pudoví. Jak já na pražském napětí vrcholí a sami k sobě byli jsme férový. Jestli ty momenty jsou navždy ztracený, sam letý časem životem stavený. Hledáme řešení, útěky z vězení, kosy sám říš, že má zbavej stavení. Všechny ty rany teď vypadají besený, jedinej kdo by mi poradil, sedí teď nebezí. Člověk sám tolik nebojí a můžeme to zvládnout, akorát se nám rány vůbec nehojí. Je to tak všechno dávno, to když se člověk sám tolik nebojí.